Dneska jsme vlastně stali takhle brzo z toho důvodu, že mám v plánu navštívit tři místa, které jsou v Krkonošském národním parku. Jsou tak blízko u sebe, že mám v plánu to, že vlastně projedu tam a zpátky, aniž bych zanechal jakoukoliv uhlíkovou stopu. Konektivita auta s aplikací My Škoda App mě baví právě z toho důvodu, že si můžu na dálku vlastně zahřát auto, zkontrolovat stav, jak je na tom baterka, kolik mě vlastně zbývá ještě jako v rámci spalovacího motoru. Je to přehledný, pěkný prostředí. OK, pojďme na to, zbalíme si věci a vyrážíme na trip. Hybridní pohon aut je pro mě budoucnost řešení toho dopadu vlastně spalovacích motorů na životní prostředí. Celková redukce mojí uhlíkové stopy je pro mě důležitá právě z toho důvodu, že tím, jak se sesytkou velice často pohybujeme v horách, tak je pro mě příjemnější to vědomí, že vím, že se nechovám v rámci svojí práce nezodpovědně. Se Superbem IV jsem jako naprosto spokojený, neměl bych tomu, co vlastně vytknout, baví mě na tom spousta věcí, ať už je to elektrický pohon, parkovací asistent, vyhřejvání skel a vlastně celého auta na dálku, obrovský prostor úložnej, ani jsem se jako nedokázal představit, že tolik věcí, kolik vlastně vozím, tak v tom kufru naprosto zmizely. Sičí. Ten moment vlastně, kdy jsem vstoupil přes hranice Národního parku, tak jsem plně přepnul na elektrický pohon. Užíval jsem si tichou, klidnou jízdu s naprosto čistým svědomím toho, že i když se pohybuju po Národním parku, tak nevytvářím žádný emise, takže velice příjemný pocit celkově takhle fungovat. A pojď ke mně. Cesta zpátky dolů z hor vlastně mi dobila baterku zhruba zpátky na 40%, protože když jsem vyjel nahoru, tak jsem se pohyboval někde kolem 8-9% a v rámci brždění a samotné jízdy dolů z kopce se vlastně baterie elektromotoru dobíjí a to mně přijde jako naprosto skvělá věc. Díky té zkušenosti vím, že udělám maximum pro to, aby mým dalším autem bylo auto s hybridním pohonem. Skoda. Simply clever.